Čau, vítám tě u nového videa. Dneska nezačínám úplně tím, že startuju auto, zahřívám ho a jdu jezdit. A to proto, protože dneska ho zamykám a letím pryč. Protože letím na trip, který bude stát sakra za to. Takže sleduj a jdem na to. Tak jo, nacházíme se v Barceloně, už jsme se ubytovali na hotelu a jsme tady z jednoho jediného prostého důvodu, protože ráno brzo vstáváme, vyražíme na okruh, abyste to chápali, tak pozvala mě sem Puma, Tomž z eSpaceu to zařídil v rámci nějaké spolupráce. Zítra jedeme na okruh, kde bude F1 testovat novou technologii Formulí, budu tam trénovat, máme tam k tomu celodenní program, pláme se do pedoku, a uvidíme se i s některými jezdcami Formule 1, takže to bude skvělý zážitek. Já jsem mega rád, že se o to s tebou můžu podělit, protože to se nepodaří jen tak. Myslím si, že si zítřek pořádně užijem. Ale teďka už pojďme spát, protože je 1:30 ráno a já jsem úplně vyřízený. A chci být na zítřek 100% ready, protože to bude stát za to. Takže zatím dobrou. Dobré ráno, takže teďka se jdem nasnídat. Dal jsem si na sebe novou kolekci Puma Mercedes-Benz a vyrážíme na okruh. Právě jsme si zavolali taxi, čekáme na něho a už teď tady projíždí úplně skvělé auta, takže já jsem mega zvědavý, co tady vůbec za komunitu. Já jsem se i díval, jak tady fungují drifty v Barceloně. A je tady pár jakože crew, které mají tady vyloženě garáže a točí tady vlogy. Co je mega pozitivní je to, že je tady 20 stupňů. Takže skvělá příprava na sezónu. Právě jsme dorazili na okruh. Dostali jsme akreditaci a jdeme rovnou do pedoku. Já už jsem na tohle zvyklý trošku z MotoGP, ale ten pedok je mega obrovský, hlavně ty stavby, ty kamiony, co tu jsou, vypadají fakt šíleně. Možná je to trošičku i high level oproti MotoGP, protože všechny ty stáje tady mají fakt mega vychytané ty zóny a já si zase připadám jako kluk v Legolandu. Úplně nechápu, proč tady nemají tyhle dveře, ale OK. Možná to je jenom dekorace. My name is Dave Broyda, or better known as DB by the team. We've also got all the guys in the back, Rathio, we've got Simon, Toby, the other Simon, Danielle in the back, and we're all here, everyone in Team Kids is here to ensure you have a brilliant day, so any questions, come see us at any time. Just behind us we have the grandstand at turn 10. This is the heaviest braking zone on the whole circuit, so you get to see a car go very slowly, but you get to see it come down from over 320 kilometers an hour down to just about 80 in 3 seconds, which is quite remarkable. And then we've also got another special guest, someone you might have heard of before, a certain 6-time World Drivers' Champion. Lewis Hamilton will be live here on the VIP floor. Abys byl v obraze, tak teďka máme zhruba 1:15. Jdeme se podívat do garáží, budeme se pát na místo, kde formule jedou 320 km za hodinu a budeme se pát i na místo, kde ty formule zpomalujou z obrovské rychlosti do úplného minima za pár vteřin, takže to bude stát rozhodně za to. A jako úplná třešnička na dortě je to, že se nejspíš potkáme s Hamiltonem, což je, vidíte sami, úplně se mi z toho třepe ruka, protože je to husté. Zase si připadám jako dítě v Legolandu, které prostě mega se na to těším. Pojďme na to. Vylezli na takovou obrovskou terasu. Oh, už to slyším, už to slyším. Pojďme se na to podívat. OK, jinak dneska je to poslední testovací den. Můžeš vidět, že tady ani moc lidí není, že to je vyloženě pro uší veřejnost. Ale... Yes! Yes, je to ona, je to ona. No to není moc přes ty sítě teďka vidět, ale budete si ještě muset počkat. Jak je tady sleduju, tak jsem si úplně vzpomněl na to, jak chodím sem tam na Steel Ring se zajezdit, Martin mi vždycky posadí do té závodníkáry a já vydržím pár kol a jsem úplně vyřízený. Já si nedokážu představit, co zažívají a jako fyzičku musí mít ti jezdci, protože to musí být jako fakt šílené a to přetížení musí být obrovské. Vlastně celá tahle rovinka, já to bude slyšet, ale celá tahle rovinka je vlastně nejrychlejší pasáž, tady se jezdí těch 320 a na konci je zatáčka, do které dobrždžou úplně až tam na konci, což je jako dost šílené, ale čekaj, možná to bude vidět. Furt nebrzdí, jako teď asi nejedou, no určitě nejedou plný plyn, takže asi to nebude úplně věrohodné, ale je to šílené. Hlavně ten okruh je skvělý v tom, že je tady úplně od všeho něco, proto tady všichni jezdí testovat. Protože jsou tady rovinky, jsou tady zatáčky a skvěle se tady dá všechno otestovat tak, jak má. Máme ještě chvilku čas, takže jsem se šel podívat do pedoku, protože mě úplně mega fascinují celé ty zóny, jak to je postavené. Pedok je vlastně místo, na které se úplně jako nedostaneš, pokud si nekopíš jako třeba pedok pas, který většinou stojí docela dost peněz, takže to není jako úplně standardní, ale vlastně jsou tady zázemí kompletně všech stájí, mají tady prostě postavené takovéhle baráky, zóny, to jako Renault to má mega pěkné. Jako já tomu třeba říkám jako město ve městě, no, protože je to šílené. Tady je Ferrari vlastně. Tady je Ferrari. Má mega oblouk. Mě by zajímalo, jak dlouho to staví celé. Protože to jako není asi úplně jako hned. OK, tak tohle by asi na drifťáku úplně neroztočil. Právě teď jsem došel k zóně Pirelli. Mají tady pneumatiky. A úplně si nejsem jistý, k čemu bych to přirovnal, protože tohle jsou obě moje nohy. Tohle je moje předloží. Takže ta pneumatika není vůbec úzká a hlavně je to, bude podle mě šílené lepidlo. Já jsem hrozně zvědav, jak půjdeme do těch garáží, jak to tam celé vypadá, protože si to nedokážu představit. Z MotoGP to třeba znám, ale já ve se v podstatě uvidím formuli, jakože F1 prostě tu nejvyšší kategorii uvidím v životě poprvé, takže sám se na to mega zvědavý. The whole performance of all the driver clothing is super important and the comfort and everything needs to be perfect. You don't want to have anything that you're going to be wearing that doesn't feel nice or you don't like it for some reason, and obviously the races, they can be quite long, hot, so you know, need to be as breathable as, you know, fireproofs really can. So... jistý, jak dlouho se tady zdržíme, ale vidíte, že mám jako fakt exkluzivní obsah, protože je nás tady 8, 10. Každopádně pojďme si rychle projít tu formuli a já jsem z toho úplně v háji, ale to přední křídlo je úplně, vypadá jak motýl, když se na to páš takhle ze předu. A je to určitě kvůli aerodynamice, mají to úplně vychytané. Když si vím, jak to začínalo celé, že to bylo jenom jedno holé křídlo a teď je z toho prostě různě členité, jsou tady splittery úplně různě udělané, všechno je samozřejmě z karbonu, o tom se ani jako bavit nemusíme. Ty ramena, které drží konstrukci té formule s kolama, samozřejmě jsou taky z karbonu komplet. Je vidět, že si hodně pohrávají s aerodynamikou, protože tady spousta různých ploutviček, třeba tady tohle, když se podíváš, tak to má výřezy a ještě je to skloňované do různých úhlů, takže oni si hrajou prostě s tím tokem toho vzduchu, protože ten je hodně důležitý samozřejmě, protože ve formuli se hraje na vteřiny a je hrozně důležité to, aby ta aerodynamika byla úplně dokonalá. Mě úplně fascinuje tohle místo kolem pilota a hlavně to, jak tam sedí. Tam si prostě úplně zapadlí v té formuli. Je vidět, kolik je tady prostě různých splitterů a nádechů. Tohle obrovské karbonové lízátko a zase je tady vidět ta členitost kvůli tomu toku toho vzduchu. Pneumatiky jsou úplně mega široké. My jsme si ukazovali tam, já nechci jim tady na to úplně sahat, aby z toho nebyli nervózní, ale pro přirovnání tohle jsou moje obě nohy. Okay. Bohužel už se nestihneme podívat víc, musíme už končit. Takže utíkáme. Snad jsme toho stihli dost. Dovnitř, ale musíme mimo kameru, takže mějte se zatím. Nestihl jsem toho víc, nešlo to, byli jsme dost limitovaní časem. Každopádně jste viděli formuli podle mě dost blízka. Viděli jste, že to bylo hodně exkluzivní, dostal se nás tam jenom pár. Vevnitř jsme nemohli natáčet samozřejmě, protože tam mají technologii, staví tam druhou formuli ještě, nebo opravujou, nebo něco tam není, jakoby chystají. Předpokládám, že tam ladí asi nějaké detaily, které si získali tady z jízdy na trati. Já ti zkusím aspoň trošičku popsat to, jak to tam vypadalo v té garáži. Každopádně bylo to tak, že jsme seděli ve 3 řadách po 4 asi, jo, tak nějak to bylo. Dostali jsme sluchátka a v té garáži to vypadalo spíš jak v laboratoři. Bylo to tam úplně extrémně čisté, bylo to rozdělené na takové 2 koje, což jsou samozřejmě 2 formule, ale ta jedna byla venku, ta druhá byla rozložena vlastně v obou těch kojích, to znamená, že tam byla ta motorová část, podvozek a celá ta spodní část té formule, co jsem vám ukazoval, ta karbonová, tak byla oddělená úplně pryč, samozřejmě celá kapotáž byla pryč a pobíhalo tam podle mě takových 14 lidí, něco takového. Všichni měli sluchátka na uších, nikdo tam prostě nemluvil, takže by se bavili jako 2 spolu, všechno přes vysílačky se komunikovalo, každý tam měl nějakou svoji funkci a my jsme tam vlastně byli tak, že on nám vysvětloval, jak to celé funguje a ukazovali nám vlastně celou tu stavbu, tu přípravu na to, že ta formule se odstartuje a pojede na ten trénink, ale v normálním případě na závod. Takže viděli jsme kompletně ten proces, seděli jsme za tou formulí a byli jsme tak 3 metry, už úplně kousek. Startovali to tam, ukazovali prostě celou tu technologii, jak to celé probíhá. Montovali tam ten podvozek, jo, a všechno je z karbonu, všechno je karbon. Dokonce i motor odlehčovali úplně, co to šlo. Oni fakt hrajou prostě úplně na gramy. Je to o tom, že každý gram je prostě dobrý dolů. Takže oni potřebují rychlost, potřebují být lehcí a všechno musí mít naladěné úplně na 100%. Jo, tam byl jeden ten ředitel, který tam jenom stál, kontroloval si věci, říkal, co jak má být a ostatní tam prostě dělali každý svoji funkci. Celá ta spodní část té formule je vlastně jenom karbonový plát a na něm jsou různé čipy nějaké přidělané, nevím k čemu byly. A to je vlastně mimo tu formuli, takže oni měli vedle, měli tam prostě jenom tu konstrukci plus motor a řízení a tady ty věci. Dovezli tu karbonovou část, namontovali ji tam, domontovali na kola různé uchyty a různé věci, co tam ještě nebyly domontované. Vzali kola, dodělali kompletní kapotáž, potom přišel jezdec, ten se zvážil, vážil se úplně zase na desetiny, protože nesměl prostě mít váhu větší, než byla nastavena pro tu formuli. No a zahřáli to, nachystali to, potom vyrazil vlastně na trénink, všechno se tam měřilo, bylo tam 8 televizí, 4 po každé straně a počítačů tam bylo tak 10-12, fakt jako hromada, každý tam měl prostě nějaký svůj počítač, každý si tam ladil svoje věci a bylo to, já nevím, to už nebyla garáž prostě, to byla laboratoř. Fakt to bylo šílené, mega, mega moc a já jsem hlavně vděčný Tomšovi a Pumě za to, že mi jsem vzal je, protože takový zážitek, jaký jsem tady zažil, asi už jen tak nezažil. It's amazing to hear you say 14 years in Formula One. What stands out for me is 6 world championships in those years. Is there anyone that stands out to you as extra special, or they're kind of all on a par? They're all unique on their own. I think the first one as the group probably one of the most special because I think we, my dad was there. I remember my dad, he had 4 jobs on one stage to keep us karting and keep us racing, and so just seeing how proud he was and just knowing that his belief and his trust and everything that he invested in was paid off really on that day. So Lewis, if you haven't guessed already, we're with Puma here today, full of Puma guests up here, and we just wanted to know how important it is to a modern Formula 1 driver, your high-performance race gear, how important is that to you in the car? Well, this thing's supposed to stop me from setting on fire or burning, so it's a pretty important piece of kit. It's also like a sweatsuit because you sweat your nuts off in it. And when I joined here, Puma were just willing to dive deep, understand the technology, improve. So I mean, I came here. I think we had a suit that was a kilo. We dropped it down. We got it down to 600 grams. The boots are super lightweight. Been part of developing these over the years, and it's all about how breathability and everything. But more so just the training kit that I have. You know, I do a lot of training, as I'm sure a lot of you guys do. So we can't wait for the 2020 season to officially kick off. We can't wait for Melbourne. We all wish you the best of luck here. So we're going to just put our hands together. Wish Lewis the best of luck. Samozřejmě to nejdůležitější, proč tady dneska jsme, je technologie DAS, Dual Axis Steering, kterou Mercedes vyvinul pro letošní sezonu. Nikdo s tím nepočítal, že s něčím takovým přijdou a myslím si, že díky tomu mají velkou šanci celou sezonu vyhrát, protože když si všimnete, tak na videích vlastně Hamilton hýbe volantem nejenom doleva a doprava, ale posouvá si ho i dopředu a dozadu, čím si upravuje náklon kol a geometrii, takže je rychlejší, méně se mu opotřebovají kola, ušetří na palivu a má větší maximálku, takže má to obrovskou výhodu, samozřejmě proti tomu vzniklo už spoustu protestů, někteří na tom hledali, jakože to nesplně to a to pravidlo, zatím to tak není, všechno prošlo, všechno je v pořádku, dokonce tuším, že Style Renault řekla, že Mercedes-Benz jakoby díky tomuhle má obrovský napřed a myslí si, že prostě jsou jakoby na koni oproti všem ostatním. Další stále zase řekla, že i kdyby chtěli dohnat tu technologii, tak na vývoj potřebují minimálně půl roku, takže vlastně to už na sezonu nestíhají a myslím si, že tenhle krok byl správný, protože letos by jim to mohlo hodně pomoct. I když už se spekuluje nad tím, že příští rok s tím bude problém, protože samozřejmě to přejde do pravidel, už se s tím nebude dát takhle pracovat, každopádně letos jim to rozhodně pomůže. Odešli jsme z pedoku, jdeme se podívat na tu zatáčku, jak jsme se o ní bavili na meetingu ráno. A to je ta, že z obrovské rychlosti dobržďou takřka do nuly. začne brzdit. Furt jede plný, teď zabrzdil. A už přidává zase zpátky plný plyn. On během třeba 3 vteřin zbrzdí úplně na nesmysl a okamžitě letí dál, to je šílené. Mě by zajímalo, kolik je to přetížení v té formuli, protože to ti podle mě musí obracet kompletně všechny vnitřnosti. Tak jo, jsme zpátky na hotelu, dostali jsme tady tašku, ukážeme si, co v ní je všecko. OK, vypnu první tuhle věc, která mě úplně už nejvíc štve, ta písnička. Takže, podívám se, co tady mám v té tašce. Dostali jsme takovouhle šiltovku Mercedes-Benz, pro mě velmi praktická barva, takže nevím, kam si ji úplně vemu, ale mega mě baví ten šilt tady ze spodu. Jako další jsme dostali Monopoly AMG edici, takže na to jsem sakra zvědavý, to si s Nelčou rozhodně zahrajem. No a potom taková maličkost, tahle powerbanka AMG s přísavkama, takže úplně super. No ale co mě úplně nejvíc potěšilo a s čím mám úplně tu největší radost celého dne, moje šiltovka Monster Energy, která je podepsaná od Hamiltona. Z tohohle mám úplně největší radost. No a teď si dám sprchu, převleču se, dám si chviličku chill a jdem se štěpat do města. Takže tohle video rozhodně nekončí, ještě se koukneme do města. Ráno tady jezdí docela zajímavé auta, to jste mohli vidět, a já doufám, že tady potkáme nějaké i teďka v podvečer, takže už se na to moc těším. Takže máme převlečeno, nahodil jsem trošku lehčí outfit, tepláčky a jdeme do města. Dobré ráno, máme 5 hodin ráno a vyrážíme na letiště.